nevím. Tak. To víš, že to mám akurát. Je to akorát. Ještě máme tu nahoru, bych to dal. Takže máme tady, pomůžete nám se skateparkem, máme bagr, máme auto. Tady pan kolega Dušan. Tu jsi si trošku spletl, no. Tak určitě nevadí. Postavil byste nám teda ten skatepark, to je daná otázka. Prosím? Za chvilku. No za chvilku. Takže máme vyřízený projekt, máme i dělníky, což tady vidíte po dvou stranách. Sehnali jsme dokonce super Hitachi bagr, což vidíte tam v záběru. Máme tady krásnou dodávku. Máme i super dělníky. Tu budeme taky používat. Jo, máme i super dělníky, co nám s celým projektem pomůžou. Už se domlouvají na taktice, jak postaví celý skatepark. Jo, vidíte, prosím. Přesně takhle to uděláme. Dokonce už máme i materiál tady, takže to nebude žádný problém určitě. Takže Jo, a vestu a přilbu si všichni vemem. Tak. Takže vyměříme všechno. Konečně stejně co bude dít. Tak a teď bych se zeptal tebe. proč mě? Jamale, prosím tě, co nám řekneš o skateparku v Chebu? O skateparku, tak určitě by to bylo výborný dění, bylo by to přínosné pro Cheb, bylo by tady určitě méně drog, více sportu, ale tak to je teda sice můj názor, jo, ale nebudeme teda vypadá ve Frantovej. No, vypadá ve Frantovej. Právě, že tam je to přeplnění, ne? Většina bikerů, a tohle. A všechno život jezdí do Německa. Takže podpora sportu pro mládež, jo? Nebo? Určitě. Víc akcí. Jestli chcete skatepark, tak skatepark v Chebu je Ale už je, Ale už je špatný třeba opravit, udělá a to bude práce na vás. Ne, na mě ne. Tak se to udělal. No, tak tímto bych asi ukončil. Už máme dělníky, máme všechnu techniku, takže není co řešit. Tak jdem. Jsem to pustila, je to náš. Jo, jsem to